encefalizace. Přesuneme figurku z emocí do slovní zásoby. Abstrakce. Přesuneme figurku ze slovní zásoby do svobodné vůle. Umění. Přesuneme figurku z mysticismu do svobodné vůle. Modlitba. Přesuneme figurku z jakékoliv domény do mysticismu. Čistka. Ta je spojená s diktátorem, s kartou výzvy, tady. A znamená to, že si zvolíte jednu barvu, kterou chcete. Já tady jsem momentálně bílej, mohl bych si dát bílou, nebo zvolit fialovou. A tam, kam tu kartu umístíte, musíte vyházet všechny ostatní základy. A potlačit na nich případný odpůrce. Pokud by tady byl odpůrce, musím ho potlačit, všechny základy vyhodit a nechat tam jenom samotného diktátora. Pokud by to bylo takhle, a já si vybral fialovou, dám ji sem a ve fialový nic, žádný karty základů nebyly, nemusím žádný vyhazovat. Ale musím změnit vládnoucí třídu na tu novou, samozřejmě. Demagog. Posuneme kostku filozofie o jedna do nějaké strany. Třeba sem, nebo sem. Pokud na konci hry kostka skončí o dva v nějaké části, tak ta část, v tomhle případě bílá kultura, tak tenhle blok se vůbec nepočítá do závěrečného bodování. Stačí vám potom vyhrát jenom s 13 bodama tady a tady. Číslo a symbol. Číslo znamená maximální možnou úroveň na těchto ukazatelích, kam je možný ukazatel posunout danou akcí. Pokud je tam například 3 metalurgie, tak mi to posune úroveň metalurgie o 1 vždycky, ale jenom tak daleko, dokud se nedostanu na číslo 3. Pokud bych to použil znova, 3 metalurgie, posunul bych to zase. A pokud bych znova použil 3 metalurgie, tak protože už jsem na trojce, tak už to dál nemůžu posunout. Menopauza. Je to požadavek, který splňujete, pokud tady ve spodní doméně mozku máte 2 a míň figurek. Takhle to splňuju. Takhle to nesplňuju. Takhle to taky splňuju. A takhle to taky splňuju. Takže teďka splňuju požadavek menopauzy. Typy měst. Tady se lze prohlídnout různý typy měst. Tohle znamená jakýkoliv město. A tady je všechno jasně vysvětlené, kromě toho zahradnictví. Zahradnictví je bílá plodina, například tady brambory, nebo tady něco jiného, tykve. Ale může to být i třeba krab, který tam skoro není vidět. A pořád je to plodina, ale rozdíl je v tom, že je tady ještě bílá, řeklo by se plodina, ale není to plodina, je to nějaká lampa. A to je samostatný typ města. Biopalivo.
Specializace. Vezmeme figurky ze svobodné vůle a umístíme je na karty nápadu. Můžeme tam umístit tolik figurek v jednom kole, kolik máme úroveň informací. Tady mám úroveň informací 2, takže v jednom kole můžu vzít a umístit dvě figurky. Jak chci, kam chci, ale jenom dvě. V dalším kole můžu umístit zase dvě. Takže tam budou třeba už 3. Ale v jednom kole vždycky jenom tolik. Proč je tam umístuju? K tomu, abych si mohl potom koupit daný nápad a přeměnit ho na vynález. Vynález. Pokud mám stařešiny na nápadech, můžu si danou kartu koupit, stařešinu spotřebovat a vyložit si vynález. Můžu to udělat v případě, že mám dostatek stařešin na daném nápadu. To znamená, v první řadě stačí jeden stařešina na kartu, ve druhé řadě potřebuji 2 stařešiny a ve třetí řadě 3 stařešiny na jedné kartě. Když provedu tuhle akci, takže já si můžu koupit třeba tuhle kartu nebo tuhle. Řekněme, že si koupím tuhle. Spotřebuju 2 stařešiny, vrátím si je do svobodné vůle a beru si danou kartu. Mám teďka vynález. Eureka se provede, jakmile jsem kartu pořídil. To znamená zvýšit ekologickou stopu o 1, maximálně na 2. Ekologická stopa zvýším o 1, maximálně na 2. Potom jsou tady požadavky pro to, abych si kartu mohl nechat a začít ji používat. Nemusel jsem ji zahodit. To je 4 energie. Energii na 4 nemám. Musím teda kartu zahodit. Řekněme, že ale energii na 4 mám. Já ji mám třeba i na 5. Tak v tom případě jsem požadavky splnil a kartu si nechávám. Vezmu si ji, otočím ji tak, aby mi seděla do vládnoucí třídy barvou. Takže potřebuju fialovou. Jenže tady žádná fialová není. Nemůžu ji teda použít a stejně ji zahazuju. Řekněme, že mám vládnoucí třídu bílou. V tom případě kartu otočím bílou stranou nahoru a chci si ji použít. Jenže musím zkontrolovat úroveň informací, což je zároveň limit maximálního počtu karet, který můžu mít. Což je na 2. A já mám 1 kartu, 2, takže to splňuju. Kdybych to měl na 1, musel bych si jednu z nich vybrat, kterou si nechám, a druhou bych musel zahodit. Já mám ale limit 2, proto můžu mít 2 karty, takže si ji tam můžu přidat. Přidávám ji nahoru. Od té doby teďka můžu používat už její akci. Knihovna. Pokud si chci zvýšit úroveň informací, můžu využít akci knihovna a spotřebovat tolik stařešinů, kolik mám momentální úroveň informací. Teď mám úroveň informací 2, potřebuju spotřebovat 2 jakýkoliv stařešiny. Třeba tohohle, tohohle. Vrátím je do svobodné vůle a díky tomu si zvýším úroveň informací o 1. Volby. Pokud chci změnit disciplínu, kde zrovna vládnu, nelíbí se mi tato bílá, kde mám korunu, můžu použít volby a to znamená, že musím spotřebovat všechny stařešiny. Poté musím potlačit všechny odpůrce, tady je jeden, takže bych ho potlačil, vysvětlím jindy. A potom bych si zvolil novou disciplínu, kam chci, třeba na tu fialovou. A musel bych přeorientovat stávající vynálezy,
na novou disciplínu. Žádnej nemá fialovou stranu, takže bych je musel zahodit. V opačném případě bych si je normálně zasunul pod tu novou barvu. Potlačení odpůrce. Pokud z nějakého důvodu potřebuji potlačit odpůrce, například pokud se mi tady děje revoluce, dělá se to následovně. Mám tady dva odpůrce. Za každého odpůrce musím zaplatit buď to stařešinu, takže bych zaplatil dva stařešiny, vrátil bych je do svobodné vůle. Odpůrce bych odstranil a bylo by vyřešeno. Nebo pokud nechci přijít o odpůrce, musel bych zničit dvě města. Já mám jenom jedno město, takže stejně by mi nezbylo nic jiného, než zaplatit jednoho stařešinu, tím bych potlačil jednoho odpůrce, zničit jedno město, z toho by vyskočil uprchlík a tím bych potlačil druhýho odpůrce. V případě, že nemám žádného stařešinu a nemám ani žádné město, musím na potlačení odpůrců použít obyčejný migranty. Mám dva odpůrce, použiju jednoho, druhýho migranta, tím jsem potlačil dva odpůrce. Šíření. V případě šíření můžu vzít stávajícího migranta a z něj se rozšířit dál. Nebo z města. Takže bych se mohl rozšířit třeba tady z města o maximální počet 4 polí. To mi dává úroveň energie. Pokud bych měl úroveň energie na 8, můžu se šířit až o 8 polí. Já mám na 4, takže můžu o 4. Takže třeba odsaď. 1, 2, 3. A tady bych založil novýho migranta. Kdyby to bylo z města, to samý, z tohohle hexu někde se narodím, okolo, třeba tady, 1, 2, 3, 4. To bylo šíření, kde se rozmnožuji. Můžu se ale šířit i tak, že se jenom přesunu. Čili pokud bych se chtěl jenom přesunout, můžu vzít existujícího migranta a přesunout se 1, 2, 3 třeba. Nebo můžu třeba jenom 1. Maximum je 4 momentálně, takže můžu okolik chci do těch 4. Musím skončit vždycky na suchu, to je hnědá tečka. Ty modrý tečky je vodní pole a přesto se můžu dostat jedině, pokud mám námořnictví na takový úrovni. Pokud mám námořnictví na nule, nemůžu přes žádnou modrou tečku. Pokud bude na jedničce, můžu přelíst jedno to pole s vodou. Třeba takhle. 1, 2, 3. Přešel jsem jedno mořské pole. To je v pořádku. Přes dvě ale už nepřejdu. To bych musel mít námořnictví tady. A vždycky musím zůstat na pevnině. Další věc je, že já nemůžu s migrantem chodit mezi neobjevenýma nebo zaslepenýma hexama. Což je tady ten trvalý oceán, to modrý kolečko. Když jsou takhle dva vedle sebe, já mezi nima nemůžu projít. Stejně tak nemůžu projít mezi těma dvouma nebo jakýkoliv jinýma dvouma. A nebo jedním a tady koncem mapy. Tam taky nemůžu. Tady všude okolo je taky neprobádaný stálý oceán. Tak tam nemůžu projít. Můžu jenom takhle okolo a ne mezi nima. Mezi nima nejde. Pokud to nemám dovoleno, protože některé vlastnosti, jako třeba imunologie, na 4 a vejš umožňuje šířit se mezi pralesem a čímkoliv. Takže jakmile bych měl imunologii tady, můžu mezi pralesem a pouští klidně projít. Stejně tak další jiné vlastnosti umožňují chodit okolo nebo mezi jinýma typama terénu. Domestikace.
Znamená postavení města tam, kde je hnědý obrázek zvířete. Musím mít na přilehlém hexu migranta a ten se potom přemění na město. Městem překryjeme ikonku toho zvířete. A od té chvíle disponujeme tímhle zdrojem pro požadavky karet. Na jednom hexu může být jenom jedno město. Kultivace. Pomocí kultivace můžeme postavit město na bílé plodině. Například tady. Migrant postaví město na bílé plodině. A teďka už máme surovinu pro potřeby karet požadavky. Na jednom hexu může být jedno město. Těžba. Pomocí těžby můžeme stavět město na dílcích, které mají suroviny černě označené. Takže například přilehlý migrant může tady začít řešit město a postavit ho na černý značce. Jenže musí splnit požadavky, které jsou tam vyznačené, což je 4 úrovně metalurgie. Já mám metalurgii na 3, takže tam nemůžu postavit město. Tady na druhé straně je kov, který vyžaduje jenom 2 úrovně metalurgie, což mám, takže ho můžu postavit tady. Migrant se přeměnil na město. A na jednom hexu může být jenom jedno město. Těžba luxusního zboží nebo kovu. Je to úplně stejná akce, jako je těžba. Výroba města na černém políčku, akorát, že není to na jakýmkoliv černém políčku. Je to podle toho, co je tady nakreslený v té ikonce. Pokud je tam diamant, můžu stavět města jenom na diamantových značkách. Musím plnit samozřejmě podmínky a nesmí to být na vodě, musí to být žlutě nakreslený. Stejně tak, když je u toho krumpáče kov, cihlička, můžu stavět města jenom tady na těch kovech, nemůžu na diamantech. Na tvarech diamantu nebo na tvaru například tohohle atomu, který je ve vodě, ale kdyby byl na suchu tady, tak nemůžu. Můžu jenom na kovech. Chaos. Pokud něco způsobí chaos, je potřeba vzít migranta z mapy a umístit ho na pole odporu ve vládnoucí třídě. Můžu si vybrat, na jaký pole odporu chci. Kam ho umístím, tam mi vypne ty akce na dané kartě. Takže tady bych nemohl se šířit. Začne mi to blokovat. Pokud by tady žádný migrant nebyl, vezmu ho ze zásoby. V případě, že už se nikam nevejde, mám pole odporu 2, obě jsou už zacpaný, a teďka přijde chaos, třeba 2 chaosy mám udělat, tak musím odstranit 2 migranty z mapy, třeba tohle a tohle, ale už je nemám vůbec kam dát, takže je spotřebuju. A jelikož jsem je neměl kam dát, nastane tady násilná revoluce. To se vyznačuje tím, že musím potlačit oba odpůrce. Už jsme si říkali, jak funguje potlačení. Následně vezmu nejspodnější kartu základu, otočím ji a horní barva mi určí novou vládnoucí třídu. Přesunu ji do vládnoucí třídy. Přesunu tam i svoji korunu a všechny vynálezy, které mám, vezmu a přeorientuju na novou barvu. Pokud by tady žádná barva neodpovídala, musím daný vynález zahodit. Nemoc přenášená lidmi. Pokud je naše urbanizace vyšší než imunologie, tak musím ztratit polovinu stařešinů zaokrouhleno dolů, takže jednoho, vrátím do svobodné vůle, a polovinu měst, 3, takže jedno město zničím.
Z toho vyskočí uprchlík a přijde na pole odporu, který si vyberu, třeba tohle. A zvýším si úroveň imunologie o 1. Pokud by ta podmínka neplatila, tak vůbec nic nedělám. Nemoc přenášená zvířaty. Pokud je naše ekologická stopa vyšší než imunologie, což platí, musíme přijít o polovinu svých stařešinů, takže o 2, a polovinu svých měst, takže o 1. Z města vyskočí uprchlík a jde na pole odporu. A zvýší se imunologie o 1. Pohroma. Pohromy jsou na kartách výzev, například tady, a vedle nich je název dané pohromy. Tady je číslo epochy. Podle toho potřebujeme najít na plánu danou pohromu, je to hvězdička a uvnitř číslo epochy a vedle toho název, třeba tady. Tak musíme najít správnou epochu, správný název a až to najdeme, provedeme tam pohromu. Řekněme, že by to byla tahle. Ona je to jiná, ale nevadí pro ukázku. Na místě pohromy, na tom hexu, se stane, že tam všechno umře. Takže zabije to migranta, který mi půjde na pole odporu, zničí to město, ze kterého vyskočí uprchlík a jde taky na pole odporu. A to je všechno. V případě, že by se to stalo například tady, některé ty pohromy jsou skrytý pod žetonama, takže pokud je neuvidíte, musíte takhle hledat všude. Tak v takovém případě se žeton klimatu vezme, otočí a umístí se na naše město, který se zničí. Pokud takové město není na daném typu terénu, na žlutém kroužku, tady je, tak jenom umístíme nový terén, nový klima a nic se neděje. Jenže tady město v poušti máme, takže ho musíme zničit. Zničíme město, z města vyskočí uprchlík, který jde na pole odporu. Sem už se nevejde, takže vyvolá násilnou revoluci. Ochlazování, oteplování, odlesnění, zalesnění. Všechno jsou to podobné akce. Když si vezmeme ochlazování, tak vybereme vodu, ochladíme ji na led. Když si vezmeme zalesňování, tak poušť, zalesníme na prales a obráceně. Vždycky to funguje tak, že změněný žeton klimatu musíme umístit tam, kde je naše město a zničit to město, pokud je to možné. Pokud to možný není, můžeme ho umístit kamkoliv, kde je vyznačen kroužek v této barvě. Takže bílý kroužek, mohl bych to dát sem, ale jelikož mám město na bílém území, musím ho zničit. Takže tenhle žeton ochlazení jde sem, zničí město, z města vyskočí uprchlík a jde mi na pole odporu. Migrantovi se nic nestane. Stejně tak se všema ostatníma typama terénu, neboli klimatu. Znečištění. Pokud je naše úroveň urbanizace vyšší než energie, což je, způsobí nám to jeden chaos. Migrant z mapy přijde na pole odporu. Zároveň musíme zaplatit jednoho stařešinu anebo zničit jedno město. Já si vyberu třeba zničit město. Z něj vyskočí uprchlík a jde taky na pole odporu. Nakonec si zvýšíme úroveň energie. Hladomor. Pokud je naše urbanizace vyšší než ekologická stopa, což je, přijdeme o polovinu stařešinů a polovinu měst. Mám tady 3 stařešiny, zaokrouhleno ve prospěch hráče. Takže polovina, zaokrouhleno 1. Vracím do svobodní vůle a jedno město.
ze kterého vyskočí uprchlík a jde na pole odporu, nemá místo, vyvolá násilnou revoluci. Zároveň nakonec si zvýším ekologickou stopu o 1. Krize. Je to takový rozcestník filozofické kostky. Pokud je vprostřed, anebo někde nahoře, tak jak ukazují tady ty symboly, jedná se o občanskou válku. Pokud je tady, jedná se o genocidu. A pokud je na téhle straně, jedná se o ekonomickou krizi. Občanská válka. Pokud je počet odpůrců stejný nebo vyšší než rozmanitost, utrpíme dvakrát chaos. Nezapomeňte, že do rozmanitosti se počítají všechny duhy i v neaktivních disciplínách. Takže já mám 3 a 1 překrytou, která se nepočítá jednoho odpůrce, který je méně než 3, takže chaos neutrpím. Ekonomická krize. Pokud je součet odpůrců a mysticismu větší než urbanizace, což je 1, 2, 3, větší než urbanizace 2, utrpíme dvakrát chaos. Genocida. Pokud je počet odpůrců vyšší než počet figurek v mysticismu, což je 0, takže 1 je větší než 0, musím odhodit 1 z karet ze základů. Pokud je na ní odpůrce, musím ho potlačit. Já si ale vyberu tuhle tu kartu, tam žádný odpůrce není, a zahodím ji. Levicový a pravicový diktátor. Je to karta výzvy, je to akce, znamená to, že celou kartu získáváte zdarma. Musíte ale províst heuréku, která končí čistkou. Karta předzvěstí, která ukončuje epochu, způsobí jeden chaos. Provede se evoluce nabídky a karta se odhodí. Evoluce nabídky znamená, že všechny tyhle karty půjdou pryč, kromě těch, na kterých jsou stařešinové. Tohle všechno se zahodí a dají se sem balíčky z epochy 2 nebo případně další epochy a doplní se karty nabídky, tak jak to bylo pro epochu 1. Pokud se na konci kola stane, že na jednom hexu je víc komponent, než je ekologická stopa, což znamená, tady jsou 3, ekologická stopa je 1, proběhne tam hladovění a musí se odstranit migranti a města tak, aby odpovídali ekologické stopě, aby na tom hexu byl jenom jeden komponent. Takže já si můžu vybrat, že odstraním migranta, jde mi na pole odporu a zničím město, z toho mi vyskočí uprchlík, který jde taky na pole odporu. Teďka už na tom hexu je jenom jeden komponent, který odpovídá mojí ekologické stopě a to je v pořádku. Redukce. Některé karty vynálezů mají ještě vlastnost redukce a v závorce římskou číslici. A to znamená, že musíte zahodit starší vynálezy, který momentálně máte, z epoch 3 a nižší. Já bych teda musel zahodit všech oba, protože oba jsou z epochy 1, což je vyznačeno tady v rohu. Blitzkrieg. Pokud se chci víckrát šířit v jednom kole, tak normálně to nejde. Normálně bych se šířil z jednoho, 1, 2, 3, třeba sem, a potom bych se chtěl šířit po druhý, v tom samém kole, ne v dalším kole po události. Z tohohle novýho migranta, raz, dva, třeba. Tak to nejde, protože tenhle ten migrant byl právě vytvořený. Je k tomu jediná výjimka, a to pokud máte město na Uranu,
nebo na ropě, anebo máte válečný zvíře. Pokud jedno z toho máte aspoň, potom se můžete v jednom kole šířit raz, dva někam a z novýho migranta raz, dva někam dál. Jinak to nejde, jinak musíte počkat až do dalšího kola. Co se týká vytvoření města, tak to pořád funguje stejně. Například vytvořím novýho migranta pomocí šíření, raz, dva, tři, a tady chci udělat další akcí v tom samém kole město, tak můžu z tohohle novýho migranta. Konec hry nastane v okamžiku, kdy si vezmeme poslední událost a to je konec hry. Poté se spočítají body, jestli tady, včetně mysticismu, je 13 bodů, tady jestli je 13 bodů a tady jestli je 13 bodů. Pokud máme figurku filozofie o dvě pole v nějakém směru, tak ta daná disciplína se nepočítá, stačí nám splnit jenom ty dvě.